Zhůru do práce. Odbočte vlevo. Držte se vlevo a potom pokračujte rovně. Jeďte rovně. Jeďte rovně.
Jeďte rovně. Držte se vpravo a potom seďte vpravo. Sjeďte vpravo. Jeďte rovně. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo.
Jeďte rovně. Odbočte vlevo. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. A jsme hotoví.